Lol. Wow. Kill to někdo? Je ruiný, ruiný. Ještě u nich ve snipu? Píťa, chcítni! Jo. Pěkně máte. Roleplay. V autě. Jesus, ty jáš. Budeš. Mám to, mám ho, spíru. Easy frag. Šimči! Brocha ti jde. Kamo! Já vám přísám, vole. Já vám přísám, to... Co se udělal? Pojďme, kamo. Co to jsou zase za pildu?